e Okres Žďár nad Sázavou má v parlamentu České republiky hned dvě své zástupkyně. V poslanecké sněmovně nás reprezentuje Miroslava Němcová, v senátu pak Dagmar Zvěřinová. A právě ta je dnešním hostem pořadu na slovíčko, u kterého vás vítám. Dobrý večer. A dovolte mi přivítat i právě zmiňovanou senátorku a starostku města Žďár nad Sázavou, paní Dagmar Zvěřinovou. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. Paní starostko, pojďme být úplně aktuální. V současné době, na, na úvod, v současné době probíhá volba prezidenta České republiky. Vy jste byla pro přímou volbu. Jak jste s dosavadní volbou spokojena? Nemyslím tím, zda se váš kandidát dostal nebo nedostal do druhého kola, ale jak jste spokojena s účastí lidí, jak jste spokojena s tím, jak se vyjadřují média a podobně. Tak já jsem velice ráda, že se podařilo prosadit přímou volbu prezidenta, protože popravdě řečeno do posledního hlasování to jisté nebylo. Bylo i v Senátu hodně hlasů pro a hodně hlasů proti a vážilo se to na určitou stranu, řekněme, poslední dvě hodiny. Byly tam i různé připomínky, co se může stát, co je nedokonalé. A chtěla bych říct divákům, že to, co nás napadalo, tak to se vůbec nestalo a to, co se stalo, to nás vůbec nenapadlo. Takže musím říct, že i to je nějaký daň za, nějaká daň za, za, tu danou situaci, ale jsem velice ráda, že občané to vzali za své, že v podstatě to bylo jejich přání, aby oni volili. A nebylo přání jenom zákonodárců. A musím říct, že ta účast to potvrzuje. Potvrzuje to, že občané mají zájem o dění ve státě, že to vnímají a um, je potřeba jim za to poděkovat, protože Přece jenom, když jsou aktivními účastníky toho dění, tak o tom rozhodují, ale přitom dávají na, bych řekla tak na najevo to, že jim není všechno jedno, že opravdu mají svůj názor, svůj postoj a že v podstatě jsou situace, kdy mohou projevit svoji vůli a třeba i do té politiky zasáhnout, jak si přejí. Taková byla první slova paní Dagmar Zvěřinové v pořadu na slovíčko a pokud vy na ní máte jakýkoliv dotaz, a to buď jako na starostku nebo jako na senátorku České republiky, tak prosím pište. Telefonní číslo vidíte na, našich, na svých televizních obrazovkách a budeme za vaše dotazy nesmírně rádi. Paní starostko, teď se na vás obracím jako na starostku města Žďár nad Cázavou. Jak byste zatím zhrnula své působení v této funkci? Co se podařilo, co se úplně nepodařilo, v čem jsou rezervy a budete na tom v příštích necelých dvou letech pracovat? Tak především se navázalo na určitá volební období. Já bych chtěla říci, že v podstatě platí v politice hlavně komunální jedna věc. Rozvoj nezná volební období. To, co připravíte dnes, nebo se připravovalo leta, tak třeba realizujete, až jsou peníze, až se to opravdu připraví, nebo je daná situace k tomu vhodná. Takže některé záležitosti se realizují za pět, za deset let, nebo prostě až nastal jejich čas a je potřeba třeba něco opravit. Já musím říci, že za ty dva roky se podařilo hodně. Vlastně do celého toho dvouletého období spadá rekonstrukce bazénu, o kterém město na nad Sázavou mluvilo desetiletí. Musím říct, že se nám zdá, že se nám to trošičku povedlo, ale pochopitelně to hodnocení je především na občanech a uživatelích bazénu. Máme tam určitě nedostatky, ale v podstatě ta stavba jako taková si myslím, že se podařila. Je to dobře, celá ta lokalita doznala trošku zlepšení. Pochopitelně jsou tam návazné lokality, k kterým se musíme vrátit, připravit je, sehnat třeba na to penízky a dávat, řekla, trošku i prostor těm lidem, kteří v tom okolí třeba podnikají nebo se prostě o tu danou lokalitu zajímají. To se myslí třeba teď momentálně ta lokalita, jak se říká, ubývalé many. Když by to bylo takové setkávací místo pro kulturu, dřív tam hráli dechovky, jednotlivé kapely, občané se v sobotu zastavovali, pospívali si. Dneska je to prostě o vybydlené území, má to trošku moc majitelů v tom daném území. Je to opravdu také zastaralé, to se musí celé předělat a možná to dostane i jiné užití, jinou dimenzi, ale to je opravdu to, co musíme ještě dělat. Podařilo se také připravit Rekonstrukci náměstí, protože ta příprava, která proběhla v loni, tak ta udělala jednu věc, že prostě sítě v horní části náměstí jsou hotové. To znamená, pokud by se přistoupilo k rekonstrukci náměstí, tak vlastně děláme už jenom povrchy a takové ty úpravy. Byť je to obrovský zásah, ale přece jenom už nejdete do těch čtyřmetrových hloubek a má to jinou, jiný postup prací a ten občan vidí, že to vlastně se lepší téměř ze dne na den. Když jsou ty výkopové práce, není to ono. Podařilo se, po dlouhá léta se bavilo o tom, že musíme mít most. Most se vyprojektoval, dlouho se soutěžil, nakonec se vysoutěžil most na Klafar. A musím říct, že v podstatě máme již vysoutěženou stavbu, je předané staveniště firmě. Firma nestaví, ale ani nebourá, protože tam měla ještě něco bourat. My jsme ji museli poprosit, aby nám ještě nechala tam jeden objekt protože přece jenom volba prezidenta musí proběhnout někde. A jestliže je v lednu a většinou je plesová sezóna, což nám zasáhlo tady do té plesové sezóny, to by odpadly čtyři plesy. Ty byly dlouhodobě nasmlouvané, také ti, kteří by byli v komisi, by asi tam zmrzli, tak v tom foaje kulturního domu, tak tam si myslím, že jsme museli udělat trošičku jinou nějaké zásahy. Co se týče stavby, tak já si myslím, že přijde únor a tam no, objeví stavební mechanismy, stavební ohrada a začneme. Firma slibuje, že to pokud jenom trošku počasí dovolí, tak by stihla do konce tohoto roku, že by to nechtěla přetahovat do příštího roku, což Chtě... by bylo výborné. No a pochopitelně se snažíme zajistit třeba zateplení veřejných budov, nejenom, že by lépe vypadali a dostali trošku nějakou teplnou pohodu, i my ušetříme, ale hlavně dotvořit ten obraz města, většinou je to ve středu města. A co se nedaří? Co se, za tím vůbec Co se nedaří? Nepovedlo? Nedaří se pochopitelně získávat finanční prostředky e, v rámci dotaz, dotací, protože víme, jak je státní rozpočet, neustále něco se mění a když už získáte, tak je, se to odsouvá. Je to velmi, velmi těžké m, prostě, e, zhánět ty dotace. Regionální operační program, protože končí programové období, tak e, také, jako bych řekla, že už vymítá, e, tam už sáháme do, na, na dno v těch truhličkách. V tom, v tomhle dotačním programu, tam už nemůžeme toho moc čekat, takže bych řekla, že se opravdu spíš staví z městských peněz. No a pochopitelně jsou stavby, které se nedaří, nebo prostě záměry, které se nedaří. Nebudeme zastírat jednu věc, že. Pořád nevíme, co budeme dělat s první základní školou na náměstí, no. protože je o tom opět diskuze vrácené jsou do hry všechny varianty, uvidíme. Ale tady bych chtěla říci, že především ta ekonomika hraje obrovskou roli. To naplnění tak velkého objektu je prostě nad cílí města potom ten provoz a samotná rekonstrukce, která by byla nutná, velmi nutná, tak ta prostě s tou se nepočítá. S tou se nepočítá v našem finančním plánu a to by znamenalo potom říci, co se jasně vyškrká, co se odloží a myslím si, že jsou tam věci, které je nutné postavit. Tam není nic zbytečného. Je to opravdu jenom to nejnutnější, co potřebujeme, co z těch peněz potřebujeme udělat. To znamená, že tahle budova nám dělá takovou čáru přes rozpočet a chápu, že občané to vidí jako svoji školičku, jo? ale školou to už není sedm let. To je to v utlumu, všichni jsme věděli, že nikdo ze školství to nechce, že do školství, do rezortu školství se to nevrátí a pokud by tam měla být nějaká náplň, tak je potřeba, aby třeba některý podnikatelský subjekt nebo některé organizace jasně řekli, co s tou budovou mm. budou dělat. Ale musím říci, že v současné době tam proběhla taková akce, kdy jsme pozvali ředitele příspěvkových organizací města, aby si to prohlédli, jestli to nevyužijí. Byl tam i zástupce řekla, svazu důchodců a v podstatě vám můžu říct, že všichni to odmítli. Je to příliš velké, příliš by to chtělo stavebních zásahů. Byť někteří říkají, že to má dobrý třeba ještě stavební stav, ale pořád je to škola. To znamená, že to musíte předělat. Je tam velmi těžko dosažitelná bezbariérovost. Ty a to dnes jsou prostě neadekvátní. Prostě v tomto době by to nikdo neskolaudoval uh -huh. na nějaký provoz a stálo by to hodně, hodně milionů. Tohle by měli občané také vědět, protože ono je to opravdu srdeční záležitost. Mnoho občanů říká, já jsem tam chodil, moje děti tam chodily a musím říct že ta škola má především cenu vzpomínek. Ano. Že to patří jako do součásti našeho života, že prostě je to spjaté s určitým údobím eh, v dětství nebo v dospělosti, kdy my jsme tam vodili děti a podobně. Ale eh, ten čas eh, se naplňuje té budovy. To neříkám, že by se měla úplně zbourat, ale měla by... Dostat uh, jinou dimenzi. A nové využití. A nové využití. Pojďme k další otázce. Zajímají mě a samozřejmě i občany výstavby ve městě. A s nimi souvisí i první dotaz, který přišel. Já si tady preventivně pomůžu. Budete dělat něco s hrůzou nesoucí označení pěší zóna, povrch strašlivý, zóna hospod. Proč stále nejsou odstraněny malůvky z loňského tabla? Děkuji a tuším, že Petr v. Tak pokud se bavíme o pěší zóně, to znamená ulici Nádražní, ano. tak ulice Nádražní v podstatě pro až po tu oblast, kde je kruhová křižovatka, je součástí rekonstrukce náměstí a měla by být jako taková volně navazující zóna. Je velmi krásně zpracovaná. Paradoxně k tomu to nejsou vůbec žádné připomínky. Čem se to líbí, měly by tam být um, prostě říká, taková mobilní zeleň, nové lavičky, Nové osvětlení, pochopitelně povrchy, trošku jinak řešené chodníky. Ta, ta, středová komunikace, která, když to řeknu, dnes už není potřeba, bylo by tam jenom jako povrchná zavážení, protože jsou tam podnikatelské subjekty. Měla by tam být vlastně cyklostezka, protože si myslím, že tam to patří a v podstatě je to úplně logické, že stejně se tam jezdí na kole. A jak to vypadá, kdybychom se toho mohli dočkat? No, to záleží na tom, jestli budeme úspěšní právě získání dotačního titulu na rekonstrukci náměstí a to by byla být druhá etapa. A v současné době musím říct, že bychom chtěli zahájit aktivní projektové práce na rekonstrukci vodovodu a kanalizace v ta dané ulici. Jsou velmi špatné, jsou tam stížnosti od těch občanů, od těch majitelů rodinných domků, protože jim jsou vyplavovány vodou sklepy. A tohle je potřeba vysloveně vyřešit, bych řekla, úplně akutně. To znamená, že ten rok 2014 bychom tam udělali tuto záležitost. Ono totiž v současné době to není tak úplně jednoduché, i když vám to vyprojektuje někdo velice rychle, tak ten zákon o zadávání veřejných zakázek, než se to uh, proběhne všemi těmi etapami, tak vlastně tuto sezónu to nestihne. Tak bychom to chtěli nastoupit, nebo chtěli bychom nastoupit na tyto práce 2014 tím mi by byly přípravy tady pro tuto lokalitu a um, musím říci, že opravdu ten projekt je velice, velice pěkný. Ale v loňském roce to naráželo i na třeba požadavky, aby znova to byla prostě komunikace používaná pro autobus, pro dopravu. My jsme se tomu velmi bránili, protože ta diskuze, která říkala, že to bude uh, pěší zóna, to jsme se Tenkrát dlouhodobě dohadovali, nakonec se rozhodlo, že to bude pěší zóna, že ta doprava bude odsud vymístěna. A to je právě ten problém. Jakmile jednou něco rozhodnete, začnete dělat další a další práce a kroky, které prostě mají určitě svůj čas a postup a třeba finanční náročnost. A nemůžete, až přijde zase další skupina obyvatel a řekne, my tam chceme autobus tak říct že tohle všechno zahodíte. a Prostě má to mít nějakou prostě, koncepci. Je to složité. Je to složité, ale zrovna tato ulice má velmi krásný uh, projekt, Tedy pokud budou občané chtít, tak můžou se na něj přijít podívat. Nicméně v příštím roce nás ček, nebo v letošním roce nás tuším čekají uzavírky na náměstí přímo, protože tam budou další rekonstrukce i ve spolupráci s ředitelstvím silnic dálnici. to tak? Je to tak, proběhlo několik jednání. Já bych chtěla říci, že ředitelství silnic a dálnicí hlava nám vyšlo velmi vstříc, protože oni nám oznámili, že udělají úpravu povrchu, to znamená i na náměstí, což se nám nelíbilo, protože tam jsou opravdu velmi špatné sítě. To je z období těch 80. let a není to úplně z nejlepších kvalitních materiálů. Kdyby měla být ten uzavírka? tlak. Kdy bude ta uzavírka, bude občas občanům oznámeno a je to závazné, nebo navazuje to na jinou etapu. A to znamená, že od mostu na Libušíně, to znamená tam ustaviště, v podstatě se bude dělat nový povrch komunikace, bude to trvat uzavírka, tak řekněme, 3-4 týdny až po křižovatku, řekněme, jako komerční bance to je určitá část to znamená my potřebujeme pro tuto záležitost objízdnou trasu a to bude náměstí my potřebujeme aby prostě uh, to nějakou formou se uh, přecházelo. Ta křižovatka je nutná pro ten objezd Ta musí být funkční no a potom chtěli ještě i další etapu to znamená od uh, kruhové křižovatky UMPky až po kruhovou křižovatku um, na Brněnská Jamská to znamená třeba okolo PKs aby občan věděl, tak to bude také. Bude to soutěženo jako jedna stavba, která, když bude jedna akce se dělat, tak bude, tak potom přejdou volně na tu druhou. Ale tam se to dá přes průmyslovou Tam se důle. to dá, ale nedovedu si představit, že v té době my bychom měli zastaveny ještě náměstí. Uhum. To už by bylo absolutně nefunkční dopravně to město. To znamená, až oni skončí, tak my nastoupíme na tady tuto záležitost. My jsme mysleli, že bychom ještě stihli ten povrch uh, po té naší stavbě, uh, protože to bude v nějakých hloubkách, ale bohužel nestihneme, protože ředitelství silnice a dálnic má i kategorický požadavek. Pokud je to v takovýchto hloubkách v komunikaci, která je tak výrazně zatěžovaná, Kamiony a podobně, tak chtějí rok počkat, aby si to sedlo, dorovnalo, ano. dosypalo, zá, přehutnilo, a teprve další rok se udělá ten povrch na přeznáměstí, to znamená té silnice první třídy. Musím říct, že pak už ten průjezd tím městem bude velice dobrý, velice kvalitní. My s tím zároveň upravíme opravíme přechody. Ano. Měli jsme požadavek na ředitelství silnic a dálnic, aby také něco dělalo s, vpustí, no s pustěmi tady u, o, před pojišťovnou, protože tam vždycky, když taje nebo prší, tak je tam obrovská louže. Nakonec se zjistilo, že to tam velmi špatně vyspádované už při výstavbě, takže to se musí celé rozkopat a předělat, proto, nebo zvýšit, zvýšit ten počet pustí a opravdu přespádovat protože ať chceme nebo nechceme, tam vždycky máme problém, nejenom, že řidiči prostě se leknou té obrovské louže, ale také to stříká na spoluobčany a není to prostě uprostřed města, když to budeme rekonstruovat, to musí zmiznout. Zkrátka dobře, v, příštím, v letošním roce se musí řidiči obrnit trpělivostí. Budeme muset požádat občany opravdu o obrovskou trpělivost. Máme tady další dotaz a dotazy diváků jsou pro nás primární. Paní starostko, děkuji za letošní vánoční výzdobu náměstí. Bude se dělat něco i se zbytkem? Nejsou třeba celé dlouhé ulice zbytečné? Nestačila by lokální zhromaždiště lidí, aby se ušetřilo? Děkuji za odpověď Martina Péžďár 3. Paní má si namyslit, jakože celá vlastně ulice, když to vezmu k zámku a tak, jestli to není zbytečné? Tak já bych chtěla říct si jednu věc, že... Museli jsme přistoupit k rekonstrukci toho osvětlení náměstí, protože bylo hodně připomínek už poslední 2 tři roky a také se nám zdálo, že už to není úplně plně funkční a nějak to ty občany ani děti neoslovovalo. Dobře, řekli jsme, že vybereme, měli jsme na to dokonce komisi, zvažovali jsme různé varianty a snažili jsme se říct jednu věc, do jaké barvy a jak nasvítíme celé náměstí. Jestli si všimli, tak občané, tak my jsme dokonce vyměnili na náměstí i ty, ty ozdoby na jednotlivých sloupech, protože ano. tam se sundaly ty barevné a dotáhli jsme to těmi, těmi zlatými. No, já bych řekla jednu věc, že co se týče náměstí, ještě nám chybí ten vrch, ta vrchní část, protože je to přece jenom tam takový temný kout. E, dokonce jsem nechávala i zpracovat, jaké by vypadalo osvětlení tam dvou, tří stromů nebo prostě něco, že bychom spustili z, býva, z balkonu bývalého e, městského úřadu, aby se tam dotáhlo, jemně dotáhlo i e, leton kout. E, myslím si, že to bude potom takové, jako tř, celé to náměstí slavnostní, pokud budeme mít Sníh, tak to, je, to, je to v kombinaci té teplé zlaté s tím sněhem, tak to zvláště večer vyzní velice pěkně. Um, občané si ale přejí, aby nám město bylo vyzdobené celé. Celé. Celé, to by dokonce financí... ještě v současné době uh, jsou do, navíc požadavky, že třeba u nich je strom, který by chtěli jako mít, takové každé sídliště má pocit, že chce mít svůj strom vánoční, aby jsme jim tam něco na, uh, zdobili, aby jsme na ně nezapomínali, aby to nebyly jako uh, pusté uh, lokality, že prostě i oni mají Vánoce a vím, že přišel ty požadavek z uh, Vysočan. Ano. Měli pocit, že prostě je potřeba to tam trošku jako dotáhnout a tak jsme říkali, že uvidíme, spíš by to bylo tak, kdybychom někde něco měnili a ještě bylo něco funkční, že bychom to tam doplnili, opravili a uh, snažíme se vždycky vyhovět, ale v současné době bychom se soustředili na to město, jako střed a chtěli bychom udělat jednu věc, že prostě opravdu dotáhnout to náměstí v návaznosti na to právě tu pěší zónu, mm. protože tu bychom chtěli mít také prosvětlenou v tom podobném duchu a myslím si, že by to potom bylo velice pěkné. Ono až se udělá rekonstrukce náměstí, tak to bude ještě o to lepší, protože my vlastně potom ještě v té stejné barvě nasvítíme starou radnici potom ano. ze spodu a nasvítíme morový sloup. Tak to máme pěkné vize před sebou. Vize Pojďme... máme pěkné, ale nevím, co uděláme s tím bílým blém. <laughs> <laughs> Pojďme na další otázku. Bude realizováno osvětlení úvozu ke klafaru? Kdy? Děkuji. A, úvoz ke klafaru bude muset být řešen komplexně. To znamená, že to nebude jenom osvětlení, ale bude se muset udělat celá ta zóna jako a, a, pro pěší. A, zaobírala se tím minulá rada. V podstatě to je zprojektované, ale nedostali jsme na to dotaci. A, Chtěli bychom to dotáhnout, budeme to muset dotáhnout asi ze svého. Ono nejedná se jenom o to osvětlení, protože to je otázka mm -hmm. bezpečnosti, ale otázka i toho, jak se tam bude chodit. Tam v době, kdy jsou deště, táně a podobně, tak jsou tam vymleté prostě stružky od té vody, tam prostě jsou rigoly. My budeme muset především udělat kanalizaci kanalizaci, která pojme prostě tady tuto vodu a odvede ji prostě do řeky. Protože pokud něco budeme dělat, tak to musíme udělat i se zpěvněným povrchem, dosvětlit to. I ta zeleň tam musí být trošičku opravená, upravená, možná dosázená jinak. A bude to určitá trasa pro pěší z Klafaru na střed města. Ale a teď... měla by to být jako plocha nebo cesta pro pěší a spojnice. A v tom jako taková, pokud řekneme, milí občané, tohle je vaše cesta, tohle je váš chodník, tak musí být v takovém stavu, aby jsme tam ty občany vůbec jako mohli a v tuto navést. V chvíli je investice most. A Takže? v této chvíli je investice most, ale myslím si, že i souběžně se najdou peníze na ten klafar, protože těch požadavků právě na tuto spojnici je čím dál více, ale hlavně se nám rozrůstá sídliště klafar a ten uh, uh, pohyb chodců v té dané lokalitě je vysloveně čím dál větší. Pojďme na další dotaz. Paní starostko, kultura vežďáře je pouze popelkou do sportovních zařízení. Se i zařízení investujete, ale v kině sedíme v bundách, ve foaje divadla se v zimě bez svetru nedá existovat a mít stůl na plese u okna, to je zlý sen. Mají nárok jen sportovci? Děkuji za odpověď. Renata Žďár 1. Tak musím říci, že plně souhlasím. Plně souhlasím, protože opravdu. To jsem ráda, že konečně to někdo řekl. Já souhlasím a vnímám ty potřeby těch občanů. Musím říct, že na to téma se mnohokrát pohádáme. Já mám pocit, že těch lidí, kteří chtějí kulturně žít, navštěvují kulturní zařízení, je také hodně a musíme je vnímat. A součástí života není jenom sport, ale i ta kultura. A tak jsme také vlastníky těchto kulturních zařízení. Chtělo by to trošku více investovat. Pravdou je jedna věc, že v pondělí budeme řešit konkrétně kino, jak dál s kinem, co s tím bude, kdo bude provozovat, jak budeme provozovat a také následné investice. Protože jsme se zastavili, investovali jsme tam několik milionů, ale dále to bude potřeba ještě trošku zlepšit. Čekáme, Čekáme, že dostaneme dotaci na zateplení, protože přece jenom je to stavba z určitého údobí a prostě tenkrát se na to teplo moc také nedívalo. A v těch budovách zima je ve všech třech. Ve všech třech je zima a budeme muset právě uh, touhle formou uh, jim pomoci. My jsme žádali i na zateplení uh, kulturního domu, tam jsme dotaci nedostali, budeme to opakovat. Uh, v současné době se připravuje dotační titul na zateplení veřejných budov, Doufám, že v současné eh, období, to znamená během dvou, tří měsíců, dostaneme oznámení, že jsme dostali eh, dotaci na zateplení knihovny, protože ta také potřebuje. Tam jsou plísně, musíme tam řešit některé záležitosti, protože se to těžko vytápí. To je jedna věc, pak jedna jednu školku. No a musíme se opět vrátit právě do kina, eh, do, ke kulturnímu domu. Tam se musí ten projekt přepracovat a divadla. To divadlo je trošku složitější, protože to má nějaké. A tedy ty buty, um, složité fasády, a, ale musíme se k tomu vrátit, musíme to udělat. Ale není jenom o zateplení, ale chce to ještě další a další věci. Občan to vnímá, já neustále prosazuji se upravily záchodky v prvním patře kulturního domu, aby se prostě udělali některé záležitosti. A se to prosadit zatím. Uh, Ono vždycky se udělá trošičku něco, ale uh, i to malé gesto stojí miliony. Uh, nicméně vlas, město vlastní tady tyto objekty uh, také stádnou, také je potřebujeme dostat do um, současného duchu doby. To znamená, že ta doba už je trošičku jiná, musíme to posunout Mohou někam se nám. tedy milovníci kultury těšit na to, že se s tím bude něco do budoucna dělat. Určitě se s tím bude dělat, a bude se s tím určitě dělat ještě něco v tomto volebním období, ale musím také říci, že to nebude na úkor sportovních zařízení, protože přece jenom ti sportovci taky chtějí své. Máme tady další dotaz. Paní starostko, mluvila jste o akvacentru. Byla jste se už koupat a než každá 4. Nebyla jsem se koupat. Jedna, když... Jak to? Když Taková když velká investice. Když se, no, ale pořád se chystáme s manželem, ale je to problém. Když jsem měla trochu času okolo svátku, tak jsem byla nachlazená a teď zase nemám čas. Ale je pravdou, že bychom tam měli jít. Musím říct, že zase máme kolegu místo starostu, který je tam každou chvilku a neustále nás informuje o nových poznacích. Ale, ale plavu ráda, takže předtím jsem do bazénu chodila poměrně často, tak budeme zase. No. Když jsme u toho bazénu, my jsme informovali v reportáži před Vánocemi naše diváky o tom, že samozřejmě s provozem bazénu se vyrojila i spousta nespokojeností lidí s některými věcmi. Vy na odstranění problémů a připomínek lidí intenzivně pracujete. Já si myslím, že by bylo fér, abyste to zmínila, prosím, jenom v krátkosti. Tak, Co s tím děláte? Tak musím říct, že opravdu těch připomínek bylo dost. Každý může říct, že proč jsme na to nemysleli. Ono v podstatě ty zkušenosti, když se to rozjíždělo, byly z toho původního bazénu. Ale tohle zařízení má úplně jinou dynamiku provozu a některé věci jsme opravdu nedomysleli nebo prostě nás nenapadly. Nikdy jsme se s nimi nesetkali. Takže třeba ještě odstranění parkování kočárku. Musím říct, že byly připomínky k tomu, že prostě občané platí platí to, že se prostě sprchují nebo fénují a podobně, tak já doufám, že občané už jsou teď spokojeni, připsali zásahem prostě do tady těchto plateb, taky jim byly počteny určité minuty i těm, co mají permanentku. Konkrétně 15 minut. 15 minut jsme připočítali na ten jeden vstup z toho důvodu, aby tam trošičku ten občan byl v pohodě, když ukončí to, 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 samotné plavání a koupání, prostě aby v klidu se vysprchoval třeba a, a převléku vysušila podobně. To je Jsou tam i, i pro seniory třeba. Je to i pro problémy. seniory, kteří v podstatě to připomínkovali, že tak rychle nestíhají. Takže tady jsme reagovali velice rychle. Mě urgovali třeba někteří lidé, když mě dali dotaz a hned za tři dní volali, proč to není zodpovězeno, protože se na tom pracovalo. Ono to zase musíme trošičku uh, propočítat, říct, jestli ten systém to vůbec zvládne, je to elektronický systém, je tam nějaký zásah. Snažíme se řešit uh, některé, uh, nedostatek lehát v některé. Zóně, v jiné, z jiné zóny jsme přenesli, mezi tím objednáme jiné uh, dny saunování, ženy, muži a podobně. Ty připomínky jsou tam různé. Myslím si, že další připomínky přijdou v době, kdy se otevře letní provoz. Ano. Uh, zase to budeme muset řešit. Všechno se uh, vysloveně splnit nedá. Ale v současné době, myslím, že probíhá diskuze o pantoflích. Ono to není tak úplně jednoduché, protože řeknu občanům, ano, já bych byla pro pantofle, osobně bych je také uvítala, ale pod jednou podmínkou. Vy si koupíte pantofle a budete nosit jenom do toho bazénu. Tam prostě zavlečení různých eh, nečistot eh, s těch, těmi pantoflemi eh, odínut, to znamená, nesmí být ze zahrady, nesmí být od někud jinou, tak eh, myslím si, že kdyby tady jsme našli nějaký systém, jak to zlepšit a dojít k tomuhle systému, tak si myslím, že bychom byli všichni spokojeni. Já bych ještě vyzdvihla kvalitu vody v bazénu, protože ta se mnohonásobně zlepšila a myslím, že je to od diváků taky hodně připomínkované, že to je velký krok vpřed. Takže tím tak. bych zhrnula žďarský bazén. Já bych řekla, že ta technologie za tak velké peníze musí také něco předvést. A to je slovo do pranice. Paní starostko, je hotová rekonstrukce autobusového nádraží. Také se tam vyskytnuly nějaké problémy. Ty povrchy těch chodníků nejsou úplně v pořádku. Převzali jste tuto stavbu nebo ji reklamujete a bude to muset dodavatelská firma opravit? Tak stavba je převzatá, ale je tam obrovské množství nedodělků, nedostatků. Musím říct, že u mě byli zástupce firmy, kdy to slyšeli. My jsme dokonce, nebo já jsem odmítla mít slavnostní zahájení, přece tohle to nebudeme slavnostně zahajovat. Necháme si to na jaro, na léto, až se to odstraní. Myslím si, že firma, byť je vlastně Vysočinská, podcenila klimatické podmínky vežďáře, Přece jenom si myslím, ale že prostě zima přišla spíše později než brzy, takže nevím, co je mohlo překvapit, ale to u těchto firm je většinou. Co se týče Budete to tedy reklamovat? Re re je to v reklamaci. Je to v ehm, Předpokládá se, že se jim dostala do spodních, e, do podloží voda a prostě tam došlo k vzadnutí. E, tohle se nemůže stát. To se bude muset asi velmi razantně e, odstranit. To znamená, že to není jenom předlážení. Bude se to muset celé sáhnout až do toho podloží a třeba ji podbetonovat. Ale e, ještě bych chtěla říct si, mm, spolupčanům, že celá ta lokalita, vysloveně u toho vstupu do uh, nádraží, tak uh, do vlakového nádraží, to nebylo součástí projektu, k tomu se budeme vracet, protože ty autobusy musely někde být uh, tam museli být nástupní plochy, tam prostě se ještě bude investovat. Já vás s dovolením přeruším. Poděkuji vám za dnešní povídání. Ani jsme se nedostali ke všem tématům, protože občany na vás měli spoustu otázek. Děkuji vám za návštěvu a za to, že jste zodpovídala velmi ochotně jejich otázky. Děkuji vám. Já děkuji občanům za dotazy. A s vámi diváci se pro dnešek loučím. Těším se na, vidění, na viděnou příští týden v událostech v kultuře a mějte se hezky. Hezký večer. Naschledanou. Hezký večer. Naschledanou.